Jo. Tak já záběru. Čau. Co? Nic. To nic. Ne, ty jsi vyfotěl. Ukaž Ne. videa. Videa, já tam žádný nemám, ale. Já už ho nemám, já jsem si nazvala. Natáčíš? Jo. Ahoj. Já nemůžu. A to dneska počkej, se udělám za sebe úplně nějakou tu, jakýho hypicáka. Víte jak? To si dělám na půlku. Počkej. Jo, já jsem si dala ten můj župan, ten na půlkulej, pak jsem si brala ty tajty gatě, takový mám si špičatý bílý bodky, zastaralý úplně. A na ty byla si nějaká zlatá spunka. A pak jsem si dala na hlavu turban a uvěděla jsem si úplně výrazný rty a už takový tvář a pre. A nebo se sičkou na vajíčku. Jsem se oblíkala košů, pak jsem si na ty gatě a pak jsem si nechala ty bodky. A jeden turban, vzal jsem si takovou tu síčku, jak prodávali darvatskou těmanu, dal jsem si do ní vajíčka a tak jsem to fotila, že mám síčku na vajíčka. Hlavní. My jsme tam potili, jsme to pustili. Bejte svačinka. Max, jo, teplejška Františka. Teploučka Františka. Máka. Zárma. Na mě koukáte.